Ahoj, dneska jedeme opět za člověkem, který byl označen za dezinformátora, přestože mu šíření nějakých dezinformací nebylo nikdy dokázáno. Je to velice nadějný publicista a hlavně velice šikovný reportér. Má také svůj pořad Inkorekt, který je takovým vyvážením neobjektivních a manipulativních zpráv v mainstreamových a veřejnoprávních médiích. Dnešním hostem bude Franta Kubásek. Franto, já jsem našla samozřejmě o tobě článek na webu manipulatoři.cz. Tam se teda o tobě píše, že jsi jako dezinformátor, a tak pan Cemper se tam teda vyjadřuje k tobě, nějak tě tam jako zase označkoval. Máš k tomu něco? Chtěl bys k tomu něco říct? Cemper o mě napsal, co já vím, asi 3 články. Dva jsou o konkrétních omylech, které jsem zveřejnil na svém starém webu. Já jsem mýval jen tak spíš takový blog a vzhledem k nepovedenému názvu toho webu stop-multikulty.cz jsem byl tematicky nucen se velmi vyhranit, protože nešlo psát o ekonomii na takovém webu, to by si to prostě lidi neotevřeli a přišlo mi to divný. Takže jsem tam psát přestal, nicméně on tam našel 2 omily, které jsem teda opravil, byly to omily, ale on to jako pochopil jako lži a dezinformace. Jako lži a účelová dezinformace. Můžeš říct zhruba, co to bylo? Jeden případ byl, když existoval spolek Britain First. To byla skupinka lidí, kteří například navštěvovali extremistický islámský imámy a konfrontovali je s tím, co hlásají v mešitách a podobně. Soudem pak dostali několik zákazů ty lidi konfrontovat v jejich vlastních domovech, ty zákazy porušili, základy toho byl několikrát pozatýkání, a to, že předtím byl vydán právě ten zákaz je kontaktovat osobně, jsem třeba v článku nezmínil, napsal jsem jenom to, že byli zatčeni za to, že přišli za extremistickým imámem ho konfrontovat k němu domů, tak to označil za lež, jen kvůli tomu vlastně, že tam chyběl ten prvotní soudní rozsudek, ale mě teda upřímně přijde uhozený ten fakt, že nikdo nemůže přijít za extremistu a říct mu, hele, ty tady hlásáš věci typu zabij ty nevěřící, když to hodně zkrátím a parafrázuju. Tak to byla jedna z těch, to druhý se ani nepamatoval, byl to podobný omyl. Ale byl to fakt jako omyl, kolikrát způsobený špatným překladačem a podobně. Hodně věcí si přes překladač doteď dělám. Jenomže on našel 2 chybné články a těch článků tam mám asi 1400. Vzhledem k tomu, když to vypočítáme, tak chybovost je 0,03 nebo 0,07, což mi přijde velmi srovnatelný, byla dokonce lepší, než má kde jaký mainstreamový médium, který taky velice rádo něco zamlčí, tak aby to vypadalo tak, jak si oni přejou. Těch příkladů můžeme najít mnoho, například to, jak manipulovali s veřejnost tím, jak probíhá vyšetřování údajných volebních podvodů z roku 2020 z USA a podobně, ale to by byly detaily na 2 hodiny. No takže oni sami tam manipulátoři často dezinformují, jo. To je taková věc, která se možná úplně neví, nebo se nechce vědět. Nechce vědět. Není to hezká, je docela ostudný, že pravda. Vlastně vláda České republiky má mezi oficiálními zdroji někoho, kdo soudně je prokázaným lhářem, kdo se musel již 3x omlouvat za to, že lhal, nebo že manipulátoři předvídal, se už museli 3x omlouvat, protože opravdu lhali. Dokonce i bez soudu uznal, že v případě Kyla Rittenhouse několik dní poté, co byla ta střelba, na základě které byl on souzen pro podezření ze vraždy, tak okamžitě na to vydal článek, že určitě nejednal o sebeobraně, přičemž byl o několik měsíců později zproštěn všech obvinění jako nevinen, to znamená, že ta občanská porota rozhodla o tom, že jednal o sebeobraně, a on musel ten článek skutečně upravit a sám se omluvil teda za to, že to takhle to. Přičemž ten článek, on má takovou praxi, ty články upravuje bez poznámky průběžně. Jo, on dokáže udělat článek, ne, Kyle Rittenhouse nestřílel sebeobraně, to znamená, ano, Kyle Rittenhouse je vrah, v podstatě řekl, a když ho lidi kritizovali za tohle, tak ten nadpis přepsal na, ne, pane prezidente Trumpe, není prokázáno, že Kyle Rittenhouse střílel sebeobraně, přičemž ale nechá ten starý link, který zní, ne, Kyle Rittenhouse nestřílel sebeobraně. A takhle to měl několikrát, a tím pádem je on v podstatě lhář. Ještě jeden příklad bych rád, ten byl velmi bizarní, kde dal článek s nadpisem
česká vlajka na profilu jako symbol kolaborace s Ruskem. Mm-hmm. Též to přepsal a též v linku nechal tyhle ty slova. Českou vlaječku teďka začal dávat spoustu dalších lidí, že jo, jak prostě... No a druhý článek je, když jsem kandidoval do Rady České televize, kde on mi vyčetl tyto dvě takzvané dezinformace a zároveň mi vyčetl, že jsem měl na svém streamu hosta Filipa Vávru, který byl kdysi v 90. letech zapojen do nějakého toho skinec nebo nějakého toho neonaci, já nevím, hnutí. A to by znamenalo, to by znamenalo co, když takový člověk děláš rozhovor? Že v podstatě podporu nácky. Přičemž v tom samém roce jsem pak dělal rozhovor s Židem, takže jsem... asi dorovnal karmu, což ale pan Cemper odmítl ty pak napsat. Mně bylo úplně jedno, co ten člověk dělal před 30 lety, protože kdybychom se měli zaměřovat na každého, kdo co dělal před 30 lety, tak pan Cemper je stále před 10 lety zmíněn mezi extremisty a já nevím, jeho hodnotoví vůdci z evropských hodnot natáčeli honění před kamerou, takže pokud se budeme furt otáčet za minulostí, tak si myslím, že by to nedopadlo dobře ani pro jednu stranu. To ano. Já teda, co jsem koukala, tak ty třeba děláš, teď se pozorně jako vyžíváš v takových těch akčních živých věcech, že jdeš třeba do demonstrací přímo jako a bavíš se tam jako s lidma, natáčíš tam jako rozhovory a ty jsi tam většinou pod muzeem, takže jsi tam jako nahoře, jsi vlastně u těch odpůrců, těch demonstrací velkých, co jsou dole na Václaváku. Co ti tam vede, jako co tam jdeš natáčet, proč za ním jdeš? Pravidlo poznej svého nepřítele, protože... Jako považuješ je teda za nepřátelé, ty lidi, co tam jsou? Ano, jelikož dost manipulují tím, co se tam na té demonstraci děje. Kdyby se ty lidi odvážili zeptat se těch lidí, proč demonstrují, tak jim tam nikdo neřekne, my demonstrujeme tady za Ruskou federaci, aby vyhrála válku, to tam řekne z těch třeba 50 tisíc lidí, nějakých 10, jako trdel, jo, ale ve vší podstatě na prvním místě všichni mají odpor proti tomu, co dělá vláda, a dokonce ani ne odpor proti vládě jako takový, protože drtivá většina lidí chápe smysl svobodných voleb, na rozdíl od příznivců současné slovenské opozice, kteří pár týdnů po volbách demonstrují, ale proti konkrétním krokům, které ty lidi štvou, nebo pro některé kroky, které chtějí, aby ta vláda udělala, nebo aby teda předala žezlo někomu jinému. Já chodím mezi ty demonstranty, protože chci vědět, proč se jim nelíbí, že tam lidi demonstrujou. Dozvěděl jsem se jedno, a to, že dobrá polovina těch lidí, kteří demonstrují proti demonstraci proti vládě, taky kritizují současnou vládu, též se hodně staví proti Evropské unii a některým jejím nesmyslným nařízením. Přesto jsou přesvědčeni, že lepší než demonstrovat proti tomuhle je vzít si ukrajinskou vlajku a tvrdit, že tam ti dole jsou ubuzí ruští kolaboranti nebo ti, kteří Ruské federaci nějak skočili na špek, takže hlupáci. Myslíš, že ty demonstrace, co tam probíhají teda dole na tom Václaváku, že jsou proruský? Nemám tušení, protože já ty řečníky neposlouchám. Já jsem přesvědčen, nebo věřím jim, že když napíšou, že to je protivládní, proti některým krokům vlády, takže doufám, že se tam opravdu vyjádřují k tomu, co špatně dělá vláda. To jako doufám. Pak tam jsou některé výstřelky lidí, kteří si tam přinesou zetko. V jedné demonstraci to byl jeden, v jiné demonstraci to byly dva, což je pořád méně než 10% všech účastníků. Že je odvedla policie, ne? Vždycky hned odvedla policie, pak jeden idiot tam po demonstraci chtěl pořádat nějaké to stržení té ukrajinské vlajky, jenomže to bylo až po. A hlavně ten člověk je známý tím, že to je prostě debil, který se snaží parazitovat na úspěšných akcích jiných lidí. Tak mu ani nemůžu přijít na jméno, nepamatuju si ho, ale myslím si, že Slávek Popelka se jmenuje, jak jsem si vzpomněl. To je prostě idiotek, který všude by strhával jen ukrajinský vlajky a v životě jako nic jiného o něm nevím, jo. A dostal se to dokonce snad podmínkou a prostě za mě to je takový jako trdlo, no. A chytne se toho 10 lidí, opět tisícina ani ne účastníků a hned je z toho mediální halo. A okamžitě tu vlajku chtěl strhávat organizátor té akce. Ano, ano, prostě... přesně tak. Ten už byl dávno doma, patrně. Stejně jako polovina vybavení, která už byla dávno zbalená v kamionech, stejně, ale se to údajně týká jich. Přemýšlím o tom, jestli kdyby byla nějaká demonstrace milionů chvilek, jestli se třeba po dalších volbách Andrej Babiš znova dostane do pozice premiéra, jestli třeba po skončení té akce tam jako nezapálit oheň pod koněm a netvrdit, že jsem z milionu chvilek a koukat, jestli náhodou to taky nesvedou na ně. No, jde o to, jak by to vzali média, že? No, právě. Jestli by bylo povolené. Tohle to celé je právě jenom produkt mediálního obrazu, který mě hodně zajímá a na který se snažím poukázat. Ti lidé nejsou hloupí. Ti lidé jenom věří, že mainstream jim říká pravdu.
No, já jsem si všimla v nějakém tvém videu, že ty jsi při té reportáži z té demonstrace narazil na Pavla Novotného. Mm-hmm. A on tě tam začal nějak nadávat, ne? Prostě, nebo... Tohle to byla moje velká chyba, protože jsem se prostřed té diskuze, co on teda říkal, něco, že duševní mrzáky jako já, by stará Sparta. A co jsi mu ale řekl, že tohle, že to vyvolalo v něm jako takovou agresi? Tak co, Pavle, pořád chceš ty lidi z té dolní demonstrace házet z útesu? Mm-hmm. Tak jako říkal o všech voličích celé opozice, o všech, kteří nerespektují Petra Fialu, že by je střílel a že by je házel z útesu. Že to chce, že je chce hromadně vraždit. Mm-hmm. Takže jsem se ho teda sarkasticky zeptal, on na to reagoval tak, že duševní mrzáky jako mě by staří Sparťané hodili z útesu. Bohužel asi neviděl příběh jednoho toho člověka, který vypadá spíš jako on, velký břicho, tlustej, malej, a on by skončil spadlej z útesu za staré Sparty vzhledem k jeho životosprávě. Což jsem mu bohužel neřekl, protože tam zpráva mě tam rušil nějaký pán a já jsem se k němu otočil, chtěl jsem komunikovat s ním, velká chyba, měl jsem ho ignorovat a dál pokračovat, protože bychom se jistě dozvěděli další moudra. Za mě ten člověk je absolutně hloupej, nemá vůbec žádný ponětí o tom, co říká. Jedná afektuálně a snaží se jenom provokovat extrémní reakce proti své osobě, které pak on automaticky nahlašuje jako největší chudáček. Mm-hmm. To je podle mě Pavel Novotný. A tak myslíš, že teda má nějakou poruchu, nějakou psychickou, nebo to je prostě jenom taková obsese, nebo má nějakého Aspergera třeba? Vzhledem k tomu, že dlouhodobě dělal v bulváru, já mám za to, že duševně normální lidi si nemůžou říkat novináři a jít do bulváru. A takže tam bude určitá porucha osobnosti, já bych klidně tipnul, že to bude hraničit s psychopatií a s podobnýma věcma, ale rozhodně jsem odborník. Jedna na hranici základní školy, opravdu velmi hloupě. Když někdo řekne, že je chytrej, tak za mě si myslím, že mu skočil na špek v tom, že on jenom všechno prý dělá s nadsázkou. Ne, on všechny tyhle ty věci myslí naprosto vážně, jenom je říká nahlas poté, co si vezme nějaký opiát, ať už je to alkohol, ať už je to cokoliv jiného. A já jsem slyšela, já to teda nevěděla, no nedávno, a on je v podmínce údajně. Já mám takový pocit, že má ublížení na zdraví z nedbalosti, že mu ujel nějaký vozík a srazil s tím nějakou ženskou, mám takový pocit. Neberte mě lidi za slovo, radši, jo? Mám takový pocit, že jsem jde četl, že mu ujel nějaký vozík a někoho s tím srazil, což znamená, neudělal to schválně, jo, ale jako člověk v podmínce by se měl chovat trošičku jinak a pak má ještě řízení v opilosti. A stalking, nejspíš. Ne? Stalking nevím. Ty informace jako o něm, který takhle jako tvrdím, tak jako strašně bez záruky, jsem četl někdy 2 roky zpátky. Mm-hmm. Ale vzhledem k tomu, že jako máme daleko důležitější témata, tak jim už se zabývám spíš jenom tak jako koníček, jako takový zpestření. Protože takže já Pavel, rád, Pavel Novotný je pro tebe zpestření. Jo, já rád totiž poukazuju na tu pokrytectví těch liptardů, kteří říkají, ten nenávidí, ten šíří špatné věci, ten obchoduje se strachem, a pak hltají média, která říká, uhoříme, pokud nebude Green Deal, vymřeme na COVID, pokud se všichni nenaočkujeme, a pak mají poloboha v lidech, jako je Etzler, který o křesťance napíše, že je čupka, nebo Novotný, který by polovinu národa vyvraždil s chozením ze střechy a střílením. Jo, tak tohle to je takový zpestření, taková sonda do jejich duše. Jo. Jaký jsou vlastně tvoje cíle v téhletý publicistický nebo novinářský činnosti? Nebo považuješ to vůbec za novinářinu, to, co děláš? Ne, protože novinář by měl být objektivní. A já objektivní být nedokážu. Já jsem komentátor, který poukazuje na to... Nebo říká se to teďka nově glosátor. Já když jsem podotkla, nebo glosátor, že třeba pan Bartkovský není objektivní, tak mi bylo řečeno, že je to glosátor, čili můžu ti považovat za glosátora. Dá se to tak říct, ale zase na druhou stranu jsem... Dál jsem se považoval za novináře, pokud má novinářský průkaz i pan Semper, jakože má, tak bych ho teoreticky mohl mít i já, protože on je absolutně stejně zaujatý jako já jsem, akorát na opačnou stranu než já jsem. Já poukazuji akorát, prostě na to... Akorát, ale ty asi o těch lidech nelžeš, ne? Jako on. Já poukazuji právě na to, jak se média, který se mají chovat profesionálně, protože mají profesionální průkaz novináře, mají vzdělání v této oblasti a živí se tím, že jsou novináři, pracují naprosto
neobjektivně, neprofesionálně a nezaslouží si zaměstnání, ve kterém pracují. To je vlastně moje úloha. Já chci, aby co nejvíc lidí vidělo, jak špinavě a nechutně s náma média zachází. A je to naprosto špinavá hra, která trvá roky. A lidi mají příliš krátkou paměť na to, aby si uvědomili, jak to krásně navazuje na sebe. Umíš si představit, že by tě třeba oslovili z nějakého mainstreamového média nebo dokonce z České televize, že bys tam šel pracovat třeba do reportéru, že bys tam šel točit? Já to považuji za naprosto utopii. Utopie. To nenastane nikdy, dokud ti, kteří tam teďkon jsou a jsou v tom pozadí a jsou takový deep state uprostřed České televize, to jsou takový ty moderátoři, co jsou tam přisátý, a když už někdo zbaví jejich funkce, tak stejně budou někde v pozadí, jako se teď aktuálně u jednoho z nich děje. Tak dokud ti lidi budou žít, protože oni tam budou opravdu do konce života, a ne, že bych jim přál smrt, nejsem pan Novotný, ale každýho z nás to jednou potká, tak těch 30-40 let, pokud teda to nebude odměna za podobné fanatiky, tak je to naprosto nemožný. A vlastně ani bych nechtěl, protože bych byl svázán kodexem, který sice oni nedodržují, ale já bych už musel, protože mám ty špatné názory. A jak se ti vůbec líbí takhle práce moderátorů třeba právě ve veřejnoprávní televizi, v Českém rozhlase a podobně? Je to absurdní. Já poslouchám Český rozhlas a oni mají například polední publicistiku ve 12.10 po každých velkých zprávách. Ten novinář, nebo ten moderátor, ten autor té polední publicistiky má připravené hosty, má připravené téma, má připravené otázky a nezdá se mi, že by existoval jediný den, kdyby se brutálně nepřeřekli, nebo dokonce jsou schopní i nesprávně uvést pozice, ve kterých ti lidi pracují, takže ti lidé místo toho, aby odpověděl na první otázku, tak říkají, pane moderátore, já vás nejdřív opravím, protože já nejsem třeba rektor univerzity, já jsem profesor tady na tom, na této katedře. Že jako, i jména si občas platou. Jména místo 35. kilometru řeknou 53. Když to budu parafrázovat. Neustále přeřeky, neprofesionalita, to je u média, které má v České republice dlouhodobě nejvyšší sledovanost a důvěryhodnost, prostě důkaz toho, že tam nepracují ti nejlepší, že tam naopak pracují ti, kteří asi ideologicky nejlépe sedí tomu, co tam vysílá. A jak se koukáš na to, že třeba oni vlastně se sami dopouští dezinformování, už tím, že častokrát v Českém rozhlase slyšíš třeba známý dezinformátor, jo, známý propagandista a tohle. A pak zjistíš, že ten člověk vůbec jako nikde nedezinformoval, nikde nelhal, ale už ho takhle onálepkovali třeba v České televizi nebo v tom Českém rozhlase. Měli by to potom nějak čelit prostě taky nějakýmu jako někde se omluvit nebo... Dezinformátor je nový něco jako gangster. Známý gangster, známý mafián. Prostě teďkon bude dezinformátor zvláštní sorta lidí, do které bude označován každý oponent tak, aby jakýkoliv soudní proces, jakýkoliv šikany, jakýkoliv pronásledování policií bylo ospravedlnitelné. Teďkon se zaměřují na ty největší idioty mezi takzvanými dezinformátory, kteří třeba fakt narovnu řekli něco přehnaného, i když třeba podle mě ne natolik, aby za to skončili ve vězení, ale budíš. Prostě kteří si nedali pozor na tu svoji hubu, kteří při své obhajobě neudělali příliš chytrý rozhodnutí a třeba se spolíhali na ještě větší šmejdíky, než jsou oni sami. A nechali se opravdu třeba zavřít do vězení. A vzhledem k tomu, že média vytvořila obraz, že dezinformátoři vypadají přesně takhle, že říkají, vidíte, on podporuje terorismus, on otevřeně tady vyvěšuje třeba ruskou lajku, tak každý, koho nazvou média dezinformátorem, bude v uších toho posluchače rezonovat jako někdo, kdo zase vlaje na tou ruskou vlaječkou. A oni tím jako lákají na poslechovost a čtenost pravděpodobně. Oni se snaží manipulovat, ono právě to není už o clickbaitu, to přece jenom veřejnoprávní média nepotřebují. To je promyšlená psychologická hra s posluchači. Oni vědí, že jim věří. A tak nahrají, že vezmou prostě největší fakt idioty mezi dezinformátory, kteří šíří úplně největší blbosti o čipech ve vakcínách, třeba to znamená, o cíleném vyvraživání. Nějaké skutečné dezinformátory. Skutečné dezinformátory. A mezi ně zařadí stovky dalších náhodně pozbíraných lidí, kteří třeba jenom kritizují Evropskou unii. A tím pádem ten člověk, který se třikrát dozví, že nějaký dezinformátor sdílel něco o
čipech ve vakcínách, o tom, že já nevím, na Ukrajině vládne nacistický režim, tak oni jim to takhle stokrát zopakují. Dezinformátor tvrdí, že na Ukrajině nacistický režim. Dezinformátor tvrdí, že ve vakcínách jsou čipy. Dezinformátor tvrdí, že 5G nám způsobuje rakovinu a že nás tady prášejí letadlem. Hmm. A tak to omylou stokrát a pak jenom řeknou dezinformátor. Hmm. A ty lidi si přehrajou tady to všechno a jim úplně jedno, jak to fakticky je, protože oni přece té České televizi a Českému rozhlasu věří. Veřejnoprávní by si přece nedovolili nic. A tak se to spojí s tímhle. Takže teďkon o mě asi před měsícem a půl vyšel na iDNESu článek o tom, že jsem jeden z dezinformátorů, kterému chodí peníze od posluchačů a ti posluchači za své peníze dočkají kritiky Evropské unie, kritiky LGBT propagandy a Green Dealu, přičemž tam není ani jedna lež, kterou bych já tedy někdy sdílel. Ale takže stačí to. Nenapsali, v čem jsi dezinformoval. Tak. Jenom ta nálepka, ale stačí na to, aby ti lidé si to podvědomně spojili s těmi největšími idioty. Dokonce je tam úryvek v tom článku o mně a o třeba Svobodném univerzu, je tam úryvek z jiného rozhovoru na úplně jiné téma, kde já, který kritizuji EU, jsem spojen s lidmi přes úplně jiný rozhovor, kteří poukazují na nebezpečí 5G a chemtrailů. Takhle to funguje. Podprahovost, ta manipulace, to je v těch médiích teďkon učí. Ne to fakticky informovat a hlídat demokracii, ale to manipulovat s veřejným míněním. A tohle to umí dokonale. Na to chci poukazovat a to je tedy můj cíl, aby co nejvíc lidí znalo ten systém, kterým ta média nyní manipulují celou veřejností už roky. Když jsi byl teďka, jsem koukala 17. listopadu, jsi byl točit zase jednu z tvých živých live reportáží, já jsem na to chvilku koukala. Tak co ty lidi na to říkali? Ty jsi tam vlastně popisoval, kdo je vlastně prezident Pavel. Mm-hmm. Nějak si tam nedezinformoval. Někteří z toho byli v šoku, to bylo vidět i na tom videu. S jakými se tam setkal reakcema? Tak například, když šli kolem Univerzity za klima, tak jsem tam do toho mikrofonu bučel a přišli za mnou mladí ODSáci, tuším, nebo KDU ČSLcáci, tak s tím, že by si chtěli půjčit můj mikrofon a říct teda těm zeleným fanatikům něco jako na plný hrdlo, takže zkritizovat. To jsem jim řekl, že stejně nejsem pětikoaliční volič, takže jim to nepůjčím, ať se nezlobí, jak si přitáhnou své. Takže to jako bylo, když jsem bučel na klimaaktivisty, tak všechno v pořádku. Takže oni si chtěli půjčit tvoji techniku, jo? Jo, aby jim tam něco řekli. To jako ještě jsme byli kamarádi. Předtím ještě tam přišel třeba Rakušan, na něj jsem teda křičel, že cenzuršan, on mi tak zamával a vysmál se mi do obličeje. A pak tam přišlo ještě pár lidí, zamotal jsem se do fotky pražské pirátské strany a podobně. Prostě jako seranda, spíš to bylo braný jako s nadsázkou. No a pak tam přišel prezident Čík, to byl můj vrchol, příště se k němu teda dostanu ještě blíž, ale křičel jsem tam to, že v době, kdy na národním třídě začala revoluce v podstatě, jo, 17, 1989. Tak co dělal on? 200 metrů od národní třídy zrovna jako dokončoval postgraduální studium na vojenské akademii a učil se na rozvědčíka pod, který mimochodem ta rozvědka byla pod přímým vlivem tehdejšího Sovětského svazu, takže těžko byste hledali fanatičtějšího ruského agenta v podstatě, když to vezmeme jejich jazykem, než tehdy Petra Pavla. Ten si dokonce... Co jste tam asi říkali v té učebně, když najednou už za nima, za barákem se zvonilo klíčema. A to pozor, na to existuje z roku 2022 článek na Seznam zprávách, kdy ještě prezident Číkem nebyl, kdy byl jenom rozvědčíkem bývalým, nebo učícím se rozvědčíkem. A on pro Seznam zprávy řekl, že tedy tehdy mu ti demonstranti zabránil v tom, jestli včas dostal domů. Takže opravdu to tam to jsem tam citoval a lidi teda začali samozřejmě, proč takhle neřeš na Babiše a tak. A říkám, tak jediné, co jsem vždycky na to řekl, bylo, ale kdyby tady byl ten režim, tak Babiš je podřízeným prezidentčíka, jestli vůbec. Jo, takže na to už jako nějak reagovali, to je prostě pan prezident a na pana prezidenta se nekřičí, takže já vám tady diváci můžu slíbit jednu věc. Pokud se vám nelíbilo to, co jsem dělal prezidentčíkovi, tak vězte, že to příště nebudu dělat přes ulici, ale příště přijdu 3 metry od něj a budu mu to křičet hezky do ouška, aby to slyšel. To ti se bere ochranka, ne? No, zkusím se prostě co nejvíc přiblížit a dokud mě nesebere ochranka nebo tlačí, tak tam prostě budu stát s tím mikrofonem na zádech a hučet tam do toho. Bylo fakt jako divný prostě pozorovat člověka, který
při revoluci 1989 dokončoval postgraduální studium pod komoušema, jak nyní pokládá za potlesku většiny, kteří tam byli, k Vikinu. Tohle se nesmí připomínat. No, bohužel evidentně ne. No. Nám třeba přišli děti ze školy a říkali, že prostě ve škole paní učitelka tvrdila, že za komunistů byl vlastně komunista každý, i paní učitelka. Takže se to vysvětluje. Takže taky byl si komouš. O, máma byla komouška. Takže údajně, ale komouši. Jako můj muž říká, tak to je divný, ale prostě moje máma teda komunistka rozhodně nebyla. Jako. Dokonce i odmítala psát soudružko učitelku a psala neustále paní učitelku a měla s tím pak problémy. Já třeba mám zkušenosti od rodičů, kteří se shodovali v tom, že pokud člověk chtěl si žít normálně svůj život, tak mohl v hospodě si otevřít držku na úředníky a tak nějak se mu dalo pokoj. Pokud člověk byl veřejně známý, tak už měl samozřejmě za komoušů problém. Proto spoustu lidí potom řekne, že za komunistů takhle nebylo, protože nebyli osobně konfrontování s tou komunistickou persekucí. Nebyl, no, ale já mám teda za to, že zdaleka každý, ale to neznamená, že byli komunisti. Ale nemusel být přece komunista. No, to neznamená, že byli komunisti, to jenom znamená to, že ne každý má prostě potřebu nahlas vyjadřovat a stát se oficiální součástí disentu. To je mimochodem nový argument, který jsem teď četl na Seznam zprávách, že pokud člověk za komunistu nebyl dostatečnou součástí disentu a jenom čekal, až ten komunismus přežene, nemá nyní morální právo kritizovat prezidentčíka za jeho minulost. Mm-hmm. Takže oni si to ti lidé vždycky nějak obhájí. A jde to stále do většího a většího absurdna. Baví mě to sledovat. No a tady po těch tvých akcích, já se pak všímám, že i ty máš v komentářích docela, když si k ním jako slušně nablito. Takže tam občas někdo píše, jaký je největší bizar. Jsem třeba koukala, že tam píšou, že máš taky určitě exekuce, když jsi ten dezinformátor. Mm-hmm. Máš zuby všechny? No, moudráky mi trhali kdysi, takže bohužel. Už jsem dezolací, už nemám všechny zuby. No a co ti teda píšou, že máš exekuce, jo? Že mám exekuce. Že jsi nezaměstnaný. Že místo práce, místo toho, abych normálně pracoval, tak dělám tohle, tu svoji tvorbu. Což to je zajímavé, já to dělám při práci, ale jo, takže s prací. Takže máš práci, takže jako máš nemaj práci? Jsem zaměstnán, jako bohužel nesplňuji všechny ty dezolací kritéria, je mi to líto, ale je mi bohužel příliš trapný jako chodit si na úřad pro dávky, takže radši pracuju. Jenomže já mám práci, která je tak nadhodnocená, protože nás, profesionálních řidičů, je tak málo, tolik nás chybí, že nás velmi dobře platí. A tak já si můžu dovolit dělat poměrně málo směn měsíčně, s poměrně málo hodinama měsíčně, možná byste se divili, jak málo jich mám. Odpracuju toho méně než drtivá většina lidí, ale světe div se, výplata prakticky průměrná, takže jsem v top 40%, co se týče bohatství. Nemám tedy úplně potřebu tuhletu tvorbu dělat pro peníze, ačkoliv je to teda příjemný bonus, to musím uznat, je to super, za každých 30 korun, který mi jde pošle, jsem vděčný. Ale to neznamená, že když mi týden nikdo nic nepošle, že nic se natočím. Ne, smysl, mě to prostě baví. A nebo že umřeš hlady. No, to určitě neumřu. A co mi taky hodně lidí píšou, je, že mám strašně smutný život. Že jakože já se musím hodně trápit, že já musím být, že dokonce ani nemám holku, že nemám teda tu fyzickou lásku, ten sex prostě nemám a že si to kompenzuju na tom, že otravu svoji nenávistí lidi na sociálních sítích, přičemž teda pak mi to napíšou pod komentář nebo do vzkazů typu, že tady to zasunou do poznámky, která je ty beděratej kreténe, ty hnusnej ksichté, demente, hovado, čuriné, prostě 200 nadávek, a pak jsem to já, který šířím nenávist. Ale absolutně nezajímáš, jsi nezajímavý vůbec člověk, nezajímám, který není hoden vůbec reakce. Ale tady na té fotce se tvářím divně, kde jsi tu fotku sebral, listoval jsem 2 roky zpátky na tvém Instagramu a podívej se, jak tady se hnusně tváříš, tady ti to nesluší, tady máš beďara prostě, jo, a fakt jako řeší prostě úplně smysly, jo. Teď třeba momentálně, je to asi měsíc zpátky taky, nebo možná méně, jsem měl diskuzi s pánem, který jako velký top manager firmy má pod sebou 200 lidí a nemá čas se zahazovat s takovým dezolátem, jako jsem já. Ale přišel ti to říct? Ne, posílal mi i několika minutové hlasové zprávy a já říkám, mám veřejný telefonní číslo, zavolejte mi, já ti volat nebudu, já s tomu nebudu ztrácet čas. Jo. A nestrácí teda?
Když to vezmu, tak celková stopáž těch hlasových zpráv byla kolem 15 minut, takže pán evidentně počkej, čas má. Ale to nebylo v jeden den, to znamená, on třeba... Ne, každý... to bylo během asi dvou dnů, ale drtivá většina byla během jednoho dne. Jo. Třeba on 12 z těch 15. On si v tom dní prostě vždycky našel tu chvilku vzít ten telefon a nahrát ti teda tu hlasovku. Ale to je jako, že protože jsi ty tady šíříš nenávist, ty buzerante, sku, zas, čur... Má něco proti buzerantům? No, to mě mohlo taky napadnout, že bych to podsunul, ale já jsem po něm chtěl jediný. Ukažte mi, že jsem celou dobu vykal schválně, a to já mám schválně, jsem měžnej už. Jako mě to jednu chvíli přestalo bavit a už jsem je posílal do háje, říkám ne. Já budu prostě ten kliděs, že já schválně jsem v klidu a říkám, ukažte mi příklad mé lži. On mi ukázal příklad mé údajné lži, já jsem mu vyvrátil, potvrdil jsem, že já mám pravdu, na to vůbec reagoval a dělal svoje nadávky. Jiný případ, já mám na svých stránkách na Facebooku jako dva osobní troly, který pod každý moje video, pod úplně každý můj příspěvek mi píšou, jak se snažím hledat pozornost, jo. Přitom jako oni cíleně tím pádem hledají tu moji stránku, kdy jsem vydal nic nového, jsou schopni to okomentovat i vteřiny poté, co to vydám, takže neustále jsou na počítači, takže ale oni... zemi dělají toho chudáka, který je neustále na počítači. Oni jsou víc na tvém profilu než ty sám. Přesně tak. Takovým fanoušky mám taky. No. Dokonce teďkon mám v plánu, k tomu se ale dostaneme do podrobností, ale já to zkusím jenom narazit. Na konci ledna příštího roku mám seminář, vyvolávám vstupní 50 korun a jeden ten můj osobní troll mi tam dal screenshot mýho statusu z roku 2001, kdy jsem s Matějem Gregorem a jeho odchodem měli kampaň na startovači, která byla extrémně úspěšná a ono to ty lidi strašně sere, tak oni tam poukazují na to, vidíte, on vybral 1500 od několika lidí a teď po vás se další peníze, lhář jeden podvodnický. Přitom v tom dva roky starém statusu říkám, těch 1500 chci proto, aby drtivá většina těch peněz šly do té kampaně, do toho rozjezdu těch našich projektů a ostatní lidi, kteří se budou chtít zúčastnit, též budou platit vstupný, ale bude o řád nižší. Takže vlastně oni se snaží prokázat, že jsem podvodník tím, že naskenuju status, kde dopředu říkám, budou platit všichni. Jasně. Takže tím se tě snaží jako usvědčit v nějaký lži. No, v nějaký přičem však, když to člověk přečte, lži. Tak... Jsme doma prostě. No, dobře, takže tím pádem ty teda takhle na některé svoje aktivity přece jenom jako teda seš rád, že ti přispějou tvoji posluchači. Jo, a jsem za to fakt děčný. 30 korun, pecka. A to ti nestačí, že když ti platí cizí mocnosti, tady, co jsem se taky dočetla, tak seš jako ruskem placený šířitel propagandy, prosím tě, tak dostáváš ty nějaký peníze z Kremlu, nebo... Heleď, to je zajímavý, mě, když jsem měl ještě na YouTube monetizaci a vyzýval jsem lidi, aby mi přispívali peníze i skrze ten YouTube chat při živých vysíláních, anebo taky, když pošlou nějaký peníze skrze PayPal, tak zahraniční peníze tam jsou, bylo tam pár švédských korun, bylo tam pár norských korun, bylo tam hodně liber, kanadské dolary, americké dolary, dokonce i australské dolary, ze všech koutů hodně eur ze Slovenska, z Německa, z Rakouska, lidi, kteří bydlí v těch zemích, ale sledují české tvůrce. No jo, ale ani jeden rubl. Ani jeden rubl. To je zajímavý, že já teda jsem ten ruský dezinformátor, ruská focka, tak si to o sobě dozvídám. Měli by se tě vydržovat. No, měli by si mě vydržovat, aspoň kdyby tam byl nějaký ruský, nebo nějaký český Čech žijící v Rusku, který by mi teda za to, co říkám, poslal nějaký peníze a byly by to ruský ruble, tak bych mohl říct aspoň teda něco, jo? Ale já tam mám ze všech zemí na západ od nás, tam mám prostě nějaký ten příspěvek drky a většina jsou drobné, některé jsou jako méně drobné, je tam třeba několikrát i 100 liber, prostě západní země. Ani jeden ten podělený rubl. Normálně mi to mrzí. Mně přijde děsivý, že prostě spousta lidí i třeba vzdělaných a vysokoškolsky vzdělaných jako fakt reálně věří tomu, že třeba někteří lidé, jako si ty, kteří teda nesouhlasí s vládou a mají nějaký podhoubí fanoušků a šíří nějaký statusy nebo i vysílání a videa skrze sociální sítě, že jsou skutečně jako placení jako Ruskem, jo? Tomu opravdu někdo věří, to mi připadá hrozně, hrozně kuriozní a bizarní, ale ono to v konečném výsledku není vůbec vtipný, jako jo? Protože oni potom jsou ochotní proti tobě podnikat nějaké činy, kroky, nebo ti teda v tom lepším případě teda aspoň napsat do komentářů, a jakože jsi opravdu jako pro podporovatel ruský agrese a tak dále. Přičemž je to ještě víc o to bizarnější v tom, že
například, tykon aktuálně, nějaký spolek, jmenuje se Consent a zabývá se v České republice školstvím a tlačí na vládu, aby dělala reformy, tykon vydal petici, aby se děti vyučovaly sexuální výuce, přičemž v tom rozpisu, co chtějí, aby se zavedlo, je i to, aby se vyučovaly ty genderové identity, tím pádem, aby se do dětských hlaviček cpala LGBT, NSDAP, propaganda. Mm-hmm. Já tomuhle takhle říkám schválně, protože každý písmeno má nějakou svou sexuální orientaci. Mm-hmm. Takže i NSDAP, tak každý to písmeno má svou sexuální orientaci nebo identitu, takže nezlobte se na mě, ale já jsem si to pořadí dal takhle, protože já nebudu dodržovat to vaše. A je to samozřejmě narážka na to nejhorší, ale říkám si, když už mě nálepkou 10 let, tak proč ne já? A abych se k tomu vrátil, ten Consent je mimo jiné sponzorován americkou ambasádou a Open Society Foundation. Zcela prokazatelně. Aha. Přijímají peníze od cizí mocnosti a od politické neziskovky, která nemá žádný politický mandát, aby tlačili na demokraticky zvolenou vládu, aby něco proti vůli většiny obyvatel prosazovala. Za to já jsem šířitel konspiračních teorií o zlém Sorosovi a Iluminátech. Ale oni bez jakéhokoliv důkazu ani od soukromé osoby mi nepřišlo ani rubl. Mi píšou, že jsem ruský agent zcela otevřeně a myslí si, jak Bůh ví, nejsou inteligentní. To je ten největší paradox. Ten Soros, mimochodem, to je ten, jak jeho syn nedávno navštívil našeho pana prezidenta. Našeho pana prezidentčíka navštívil nový dědic Sorosova impéria. On mu to předal ještě před svojí smrtí, už na to asi nemá sílu. Který se rozhodl, že bude od nynějška se více soustředit na Českou republiku a další země a považuje, sám hodnotil prezidentčíka jako je to zajímavé, snaží se a hodnotí ho opravdu, opravdu snaživý pro ten náš sorošovský režim, fakt mi přijde, a ještě to podrývá, nebo potvrzuje to, jak je to konspirativní, jak ani prezidentčík nechce se s tím moc spojovat, že prezidentčík o tom žádný prohlášení nevydal, ale zjistil se to skrz status na sociálních sítích toho mladýho Soroše. Patrně ho tam dosadila jeho nová vedoucí toho tiskového odboru, která dříve s Open Society spolupracovala, nebo Petr Kolář, který spolupracuje s americkými firmami a taky. V podstatě by se dal optikou lidí, kteří tvrdí, že já jsem ruský agent, daleko víc považovat za agenta cizí mocnosti. Jakýkoliv je jedno, jako, protože my jsme v České republice a náš prezident je pod vlivem lidí, kteří jsou placeni nebo spolupracují s cizí mocností jakýkoliv druhu. Ale to nám nevadí. No a teď bych se tě chtěla zeptat, jak je to s tím tvým vlastně smutným životem? Jak prostě ty žiješ, co děláš ve volném čase, jak smutníš někde v koutku s cigaretou a flaškou Becherovky? Jo. Nebo... Becherovky, ano. Protože Zemanovci pijou Becherovku. Počkej, fakt piješ Becherovku? Ne. Za mě je to jako vodka se skořicí a nemám jí rád, teda upřímně. Takže já jsem teďkon možná některý ty rádově pravicový voliče ODS strašně jako urazím a urazím i spoustu lidí, kteří mi fandějí. Já piju whisky s kolou, jo. Mm-hmm. Bacha. A užírám se ve smutku tyjo, po takových jako nechutných koutech světa, jako je třeba divoká řeka. Jo. Co nebo, děláš v divoký řece? No prostě představ si, já tam sportuju, jo. Já jsem si loni pořídil nafukovací kajak a jezdím divokou vodu. Tohle úterý 12.12., kdy rozhovor vyjde, tak radši dávám datum. Jsem byl na Kamenici, což je některými považováno zdá za trochu extrémnější a na hranici nebezpečnosti. Hele, to je můj adrenalin, to si užívám tam. Uvolním všechno, běhám, chodím po horách, lítám s dronem, plavu, jezdím na kole. Já mám úplně všechno, co chce dělat člověk, aby nelitoval, že žije. Já jsem si ještě nějaký slečny na sociálních sítích, se fotíš s nějakou dívkou. To je pučená dívka nějaká, když nemáš dívku, ano. Nebo kdo, co to, to je? To jak ty lidi říkají, on ani nemá vlastně tu holku. Najdi si holku a přestaň šířit tu nenávist na sociálních sítích. Tak tedy tahle ta holka, se kterou chodím, tak představte si, Liptargy,
Ona to dělá zcela dobrovolně. Neplatíš ji teda, takže máš dívku. Dokonce ji ani neplatí, mám normálně. Takže holku. Je to tvoje dívka, ta co je s tebou na fotkách. Normálně, aha, normálně mám holku. Z těch holku, komentářů no. Jsem si myslela, že prostě to je... No, že z těch, vzkazů, co mi chodí, že to je kompars. Vlastně ano. Z těch vydělaných peněz z toho Ruska. Normálně reálná. Takže si platíš. Z Masakovský, jo, žije, jo, mluví, chodí sama, všechno. Tak to, tak to je hodně. A mimochodem úžasná a upřímně má víc selského rozumu, než všichni trolové, co mi kdy napsali z Liptargy trolí farmy dohromady, v závorce to celé na třetí. Mm-hmm. A mimochodem spočítejte si to schválně, jestli vidíte vůbec, to je závorka, to celé na třetí. Tak to je hodně smutný život, já tady, když tak mám kapesničky, a ti když tak podám kapesniček, kdyby se tě chtělo plakat. Já už si brousím křížek na funus, protože ta deprese, ve které žiju, která je způsobená právě všemi těmi pozorováními těch vyhlídek, vším tím plaváním, těmi čtyřkovými divokými vodami a vším tím ježděním na kole, tak jako opravdu trpím depresemi, který kompenzuju tím, že nenávidím všechno kolem sebe a tak to se mimochodem ta brutální nenávist se projevuje tím, že nejenom, že miluju svoji holku, ale na lidi, kteří mě nesnášejí, se snažím reagovat, co nejslušněji to jde. Takže já si myslím, že prokazuju to, jaký frustrát vlastně ze mě vyrostl. Tak dobře, tak tolik k tomu, hezky jsi to sarkasticky popsal, teda já jsem to radši takhle jako ještě řekla, aby náhodou si někdo i nadprůměrně inteligentních lidí nemyslel, že to třeba myslíš. Na nadprůměrně vzdělaných. No. Vzdělaných. Já mám dva tituly a já vím, že jsi ruský agent. A to je fakt někdy jako psycho. No a teď já bych se teda nakonec zeptala, co chystáš teďka, nebo jako co hodláš nějak jako... Jak se říkala, povýšit tu tvoji práci, tu tvoji činnost dlouhodobou na něco jako ještě lepšího? Graduje to někam? Jo, mám dva takový projektíky, kterýma se chci zabývat příštím roce. První je, protože já jsem svoji tvorbu začal dělat kvůli tomu, že jsem i pozoroval lidi, kteří nejenom točí videa, ale třeba jsou někde v nějakém davu lidí a říkají jim svoje postoje, svoje data, co z toho plyne a tak dále. To znamená někomu naživo, přímo do očí říct něco, co je nějakým způsobem informativně obohatí, protože v hlavě toho mám strašný mraky, tak momentálně nejblíž je 31.1. příští rok samozřejmě. Ano. Odpoledne od 17.00 na Praze 1 pořádám svůj první osobní seminář. Nebude to tady první mluvení před lidma, ale bude první, kde budu jenom já sám stát na pódiu, kde budu hovořit zhruba dvě vyučovací hodiny toho materiálu, totiž je strašný mraky, o dezinformacích mainstreamových médií a o tom, jak oni vás manipulují, o tom, jaké dezinformace v poslední době oni sami šířili, ale nebudou to dezinformace typu Irák má zbraně hromadného ničení. Mm-hmm. To jsou takové ty mainstreamové, o kterých víme, ale takové ty, které jste se vy dozvěděli, něco máte, nějaký názor na to, kdybych se vás na to zeptal, tak byste na základě těch mediálních informací byli vyhraněný. A abych vám pak řekl, že to všechno byla lež mediální. A vy byste najednou zjistili, že vám v tomhletom lhali. Tak na tohle to mám pár naprosto konkrétních příkladů, který na té přednášce uvedu. To tam zazní a bude teda moc možnost tě potom nějak i jako konfrontovat. Konfrontovat s otázkama. Ta akce bude trvat od zhruba 17.30, protože 17.00 se otevřou dveře sálu, od 17.30 by měl začít ten seminář jako takový a zhruba v 19 hodin skončit, přestávkou třeba v 19.10 a až do nějakých 19.50, protože pronájem sálu končí ve 20.00, tak bude prostor pro otázky. No a tady bude rozdíl mezi těmi, co se zaplatili 1500, těch 7 těch lidí a rád bych, aby se, když taky ozvali, kdybych se jim náhodou neozval já, tak ti budou sedět vepředu a budou mít přednostní právo se zeptat jako první. A ti všichni ostatní se budou moci zeptat též a těm stačí na účast o 50 korun, kterou bych možná ani po nich nechtěl, protože ale já potřebuji vědět, že ti lidé aspoň na nějakou velkou procentuální pravděpodobnost fakt přijdou. V tom sále je 100 míst a já nechci, aby se mi přihlásilo 100 falešných e-mailů od Liptardu, čeho jsou oni schopní. A který by ti jakoby zaplnili ty místa pro lidi, kteří přesně mají skutečný zájem. A já jsem přesvědčený o tom, že Liptardi prostě nebudou chtít mi poslat 5000, aby zaplnili 100 míst. Takže oni mi pošlou 10x50 korun třeba, ale těch zbylých 90 míst bude pro ty moje účastníky. Takže pokud se chcete účastnit toho
tohoto mého semináře, který vám opravdu otevře oči o tom, jak pracují média. To vám stoprocentně můžu garantovat, protože já to mám v hlavě spoustu a prezentace je téměř hotová na toto téma. Tak já bych se teda zavolání možná taky dostavila. Jo. A máš někde nějaký stačí kontakty nebo... My tady asi připíšeme jenom číslo účtu, na který pošlete 50 korun, opravdu jenom pade, podle mě to není nic hroznýho. 50 korun na to číslo účtu a napíšete tam kontakt na sebe, to je důležitý, to znamená e-mail, ale ještě lépe telefonní číslo, kde já teda si díky tomu, že vám ten e-mail dojde a že na ní zareagujete, ověřím, že fakt přijdete. A zhruba na začátku ledna nebo v průběhu ledna vám přijde přesná adresa, počítejte s tím, že to bude od 5 na Praze 1. Přesnou adresu dostanete později, aby Liptargy měli co nejméně času psát tomu provozovateli, že nějaký v úvozovkách kolaborant se tam snaží pronajmout sál. To je můj cíl. Bohužel tady ta opatření jsou vzhledem ke zkušenostem s Liptargymi dementokraty potřeba, protože ti lidé mají pro cancel culture tendence naprosto neuvěřitelný. No, tak já snad to podpořím teda tuhle akci tím, že bych tam ráda byla taky, takže budu se snažit, doufám, že se to povede. A rád tam tímto tedy zvu. A budeme sdílet určitě odkaz, tady dáme odkaz tam, kde se teda můžou ty lidé přihlásit. A ano. Jinak my plánujeme, já jsem si původně říkala, že to tady budu konkretizovat, ale nebudu, necháme se to jako překvapení, plánujeme potom nějaký vstup ještě na Twitteru dělat, že jo. A nějaký takový zajímavý události, kam se budete moct taky všichni přihlásit a budete tam s námi moct živě komunikovat. No a já myslím, že jsme řekli docela skoro všechno, co jsme chtěli, takže ti asi děkuji za rozhovor. Já děkuji za ten prostor a úplně na poslední věc, kterou bych rád řekl, by byla trošičku výzva pro ty moje názorové oponenty. Místo toho, abyste napsali nějaký vzkaz, lháři a pak si mě zablokovali, tak víte, já mám na svém facebookovém profilu veřejně telefonní číslo. Já se ho teda zapínám a vypínám podle potřeby, abyste mi neotravovali o půlnoci, jo. Ale během dne, během pracovní doby mi normálně zavolejte a řekněte mi, co máte na srdci, proč třeba se mnou nesouhlasíte. Já si těch 5 minut, jako víc času fakt ne, protože někdy je to fanatismus, co z vás srčí, na vás udělám a řeknu vám, proč dělám to, co dělám. A na konci si myslím, že najdeme nějakou shodu, buď v tom, že se neshodneme, ale aspoň v tom, že mám právo říkat to, co říkám, ale minimálně vás přesvědčím o tom, že nejsem žádná proruská filska, jak vám tvrdí někde nějaký fanatici a vy je prostě úplně slepě posloucháte. Takže nenechte sebou manipulovat a platí to hlavně pro vás, protože vy jste ti, kteří sebou nechávají manipulovat, vy jste ti, kteří říkají, já mám kritické myšlení, které ale prokazujete tím, že hltáte mainstream bez jakéhokoliv ověřování. To není kritické myšlení. To je skočení na špek mainstreamu. Sorry, kluci a holky. Takže volejte Frantovi, třeba z toho vznikne i nějaký pěkný seriál a nějaký pořad. No, to by bylo fajn, abych ty hovory klidně nahrával a klidně bych je postoval, dáme klidně veřejně a ať vidíme, kdo tady bude ten fanatik a kdo tady bude ten v vozovkách slušný, kdo se snaží jako na něčem domluvit. Tak teď už fakt děkuji ti za rozhovor a těším se zase někdy příště. Zase někdy. Ahoj a naschle.